Srub. Srubová stavba domu, chaty či sauny. Krása dřeva v jeho nejzákladnější přirozené podobě. Jednou z možností stavby srubu je konstrukce z frézované kulatiny, což je náš případ na videu, kde připravujeme frézovanou kulatinu průměru 200 mm a ukázku rohového srubového spoje. Do stroje umístíme nejčastěji smrkovou kládu. V našem případě délky do 7 metrů a průměru až 46 cm. Kláda je postupně odfrézována na požadovaný průměr v naší ukázce na 20 cm. Po dosažení požadovaného rozměru je dalším krokem prořezání podélné kompenzační drážky, která slouží proti následnému pnutí a kroucení dřeva. Následuje opět podélné vyfrézování sedla pro spojování jednotlivých kmenů ve stěně srubu. Tvar sedla má vyfrézovaný prostor pro izolační prvek, kterým může být tradičně ovčí rouno či moderní kompenzační páska. Izolace ve spáře slouží při sesedání a vysychání dřeva k zaručení těsnosti stěn. Posledním krokem je příčné odfrézování rohového sedla pro detailní spojení a vytvoření dokonalého spojení rohů pro stěny srubu. V jednoduchosti je totiž krása a ve spojení se dřevem to platí o to víc. Tak jaký srub by byl tím srdcovým spojením pro vás? Více informací na našem webu www.chytréstavby.cz, popřípadě na mailu info@chytréstavby.cz.